Čekinel. Čekinel. Matar. Bude ti trochu práce, bude dobrá. Bude v Orlajdu. A má bílý světla, ty vole. Stará, vole. Jo, no tak startuj, ne, Aladin. Namačkal si balónek. Ani to nejiní. Mám čeno. Máš jíbr, jo? Mám zkusit? To je jak vánoční stromeček, ty vole. Otvírej to. Co? Otvírej to. Dveře. Ono to bylo zamčený, víš, protože říkám, že jsi to pootvíral. Má to čudlik? Hovno. V elektrice. Nikdo neví, jestli funguje. Každopádně zrcátka nefungujou. Co to je tamhle to? Jo, to je voltmetr, ty vole. Tady nefunguje samozřejmě. Střetí okno taky nefunguje. Bude zatuhlý jenom. Ale netrabo zbytečně. To tam nemáš takhle zapuštěný, viď? Ne.
Čumí mi to světýlko? No, to asi nefungovalo. Asi žárovky pejíči. Ale svítí. Jestli dokážeme pofilmovat, že jsou ty výdechy. No, jako to má XMO, no. To má XMO, no, právě. To bys měl taky otvírat. Teď jsem to měl otevřený. Dá se to otvírat. Jo, trošku se počistí. Ukáže, je tam radio. To originál. Nějaký, není. To není originál. No. Má i elektrický zrcátka. Má, ale nefunguje. Můžeš taky máčknout. Nejde? Zapni ho, ne? Ano, rádio funguje. Jo, funguje. Bomby jede. Zákon o právu občanů na digitální služby. Jeho návrh se nám pravděpodobně podpoří bez změn. Doporučili mu to jeho výbory ústavně právní a pro veřejnou správu. Má odběr, no. V Lešovickém divadle La Fabrika se dnes může... Pomeje se. Auto. No, bude si nějakou péči, no. Jo? On pravej šel. Pravej šel. A výstrahovky? Jo. Bude v páčce. I ta rozbitá svítí, vole. Tady nejde blinker. Thank you.
Spojka TD. Trochu bordelu. Jdeš hezky, ale. To se děkuji třeba. Prošlápni to ještě. Tak vole, bukví vole, jak dlouho tam je ten volej a všechno. Už ne. Dobrý. Tak ukázkový video končí a zase u příštího.